Tak zápas hodnotí těžko, protože jsme remizovali 1-1 doma, kde jsme chtěli získat jednoznačně 3 body a za tu naší předvedenou hru můžeme být zabotrádi dneska. Soupeř hrál s větším nadšením, s větším nasazením, hrál jednoduchou hru a my jsme se mu bohužel přizpůsobili v mnoha směrech. My jsme paradoxně po té penalti zašli jezdit, pořádně jsme zašli makat, ale to bylo strašně málo, posledních 5 minut vám zápas nevyhraje, bohužel. Takže od té penalty, jak byl to asi takový dopad toho vyrovnání, taková frustrace z toho zápasu, kdy se nám prostě nedařilo víceméně tu naši kombinační hru hrát, co jsme zvyklí a myslím si, že asi zaslouženě ten zápas končil remízou. Tak dnešní zápas se mi hodnotí zase tak trošku smutně a těžce, protože si myslím, že jsme si zasloužili asi odvíc 3 body odsud. Za ten zápas jsme si vypracovali víc vyložených příležitostí, bohužel selháváme prostě v neproměňování šancí a vlastně soupeři jsme nabídli první gól úplně zdarma, kdy tam došlo k nedorozumění hráčů, nastřelili jsme balón a poslali jsme soupeři vlastně úplně lacino do vedení. Pustili jsme ho do jedné šance, kterou teda vychytal Jarda Blažek v první půli, kdy nás dobře vykombinoval, ale jinak si myslím, že jsme soupeře teda domácí do ničeho nepustili a mrzí mě to, protože už to není to první zápas, kdy jsme v podstatě si odvezli méně, než jsme si zasloužili. Hodnotím, takže my jsme dali rychlý gól, který nám podle mě paradoxně ublížil. Pak jsme se přizpůsobili soupeřově nakopávaný hře a nakonec jsme byli rádi za bod. No, první půli jsme nehráli dobře a druhou půli zase nehrál dobře soupeř. Já si myslím druhou půli, že jsme se zlepšili a i v té první půli jsme měli několik brankových šancí, ale říkám, je škoda, že jsme tady nevyhráli. No. Tak může to mít taky svůj vliv, samozřejmě kluci jsou některý z práce, ze školy utahaný, ale soupeř to měl stejný, takže na to bych se nevymlouval. Jasně, na hře se Braníku. Měl jsem za trošku obavu, asi dva hráči měli trošku problém, určitě jsme se nemohli sejít jako vždycky hodinu a čtvrt, takže jsme museli trošku improvizovat s rozcvičkou, museli jsme ji trošku zrychlit, ale já si myslím, že jsme to díky tomu, že kluci budou mít aspoň o den delší volno na Velikonoce, uvítali a v podstatě rádi jsme tuhle tu nabídku od Braníku přijali. Tak každý chce skončit co nejvýš, kluci vyhlásili boj o to, že se o to třetí místo chtějí poprát, ale tohle byla taková trhlina toho, že jsme 2 body ztratili, takže musíme příští víkend, doufám, že to je pro nás varování, aby jsme příští týden hráli mnohem líp a vzali si ty body zpátky. Takový zápas bohužel přijde. Bodů v těch zápasech v té sezóně strašně postráceli úplně zbytečně. Myslím si, že už jsme mohli mít dávno v klidu, ale zase ono se říká lépe hrát o něco, než hrát prostředek, tak na ty čelní křišičky už teďko nemáme, tak se budeme snažit, aby jsme ty kluky vyburcovali, aby jsme sebrali prostě co nejvíc bodů. Já se sám za sebe se na tabulku nedívám, nezajímá mě, vždycky se snažím v podstatě z každého toho zápasu se poučit, klukům vyjmenovat ty chyby, které jsme udělali a snažíme se prostě bodovat s každým zápasem. To, že to nevychází tak, jak chce, ne, to už je věc jiná. Tak myslíme, otázka je reálný, ale dneska jsme ztratili 2 body. Já myslím, že do té 5 bychom to zvládnout měli a Uhelky mají super formu, takže si myslím, že to třetí místo teď je v jejich režii a určitě to 4. místo s Čavkou, s Duklou, s Horníma Měcholupama, myslím, že to bude asi největší souboj. A ani nevím, kolikátý jsme a ani nevím, jestli jsme zachráněni, takže já si myslím, že my hlavně musíme hrát furt, aby jsme vyhrávali a uhráli co nejlepší umístění na konci.